Hlavní město je stále bez nového primátora a vedení, a to i přesto, že se kvůli tomu dnes na magistrátu sešli nově zvolení zastupitelé už podruhé. Nejhorší je, že ani dva měsíce po volbách stále nejsou ani náznaky možné dohody na koalici a hlavnímu městu se tak krátí čas třeba pro schválení rozpočtu na příští rok. Na pokračujícím ustavujícím zasedání se pražští politici stihli prakticky jen pozurážet. Pan Čižinský, bohužel, ten asi ztratil paměť. Mně to spíš přijde jako obstrukční jednání ze strany Pirátů a pana Čižinského Praha sobě, který prostě nechtějí pracovat, protože ty výbory jsou o práci, to si řekněme na rovinu. Já kdybych byl reportérem z tohoto zasedání, tak bych si asi vypůjčil titulek Williama Makepeace Thackeryho Vanity Fair, Jarmark marnosti. Můj dotaz je, jestli by tady mohl lídr Spolu, pokud zrovna u toality nehledá nějakou bankovku, kdybyste ho zavolali. Praha je bez nového vedení už rekordně dlouho. Koalice Spolu, která vyhrála volby, se rozčiluje, že staré pirátské vedení Prahy stále rozhoduje. Nikdo ale nechce ustoupit. Ta aktuální situace na mě působí tak trochu, jako by skutečně Spolu čekalo na ty prezidentské volby. Odpovídá to tomu, že vlastně první a poslední, tedy zároveň jediná nabídka, která kdy nám od nich dorazila, byla ta, kterou jsme dostali před měsícem. Od té doby vlastně se nesetkali ani ty vyjednávací týmy, když to vezmu od té doby, kdy bylo naposledy přerušeno to jednání ustavující. Ustavující jednání začalo 3. listopadu a nově zvolení zastupitelé ho přerušili kvůli tomu, že nebyla dohoda o nové koalici. Piráti jsou zablokováni v alianci s Prahou sobě a nechtějí jednat samostatně. My jsme připraveni udělat koalici na vládním půdorysu a s žádnou jinou variantou teď neuvažujeme. S námi nikdo nejedná o tvoření koalic, se přešlapuje na místě a vlastně žádný z těch subjektů nechce ustoupit. Před 4 lety jsme jednali každý den několik hodin. Spolu teď prakticky nejedna. My máme zájem na tom udělat koalici, ale těžko se koalici dělá, když s vámi Spolu odmítá jednat. My jsme připraveni jednat, když nám dají termín. Dneska večer, zítra ráno jednáme. Jsou tvrdohlaví, no. Nikdo nechce ustoupit ze svýho. Hrozný je to. Není možný, že se nemůžou dohodnout. Je to smutný, ale lidi se většinou nedomluví na ničem. Radost ze situace v Praze nemá ani premiér. Ten stále preferuje koalici na vládním půdorysu. Žádnou jinou variantu moji kolegové nezvažují. Podle ministerstva vnitra může v krajním případě stát Zdeněk Hřib v čele Prahy další 4 roky. Do zvolení nových těch exekutivních orgánů města vládnou ti dosavadní. Zastupitelé se mají znovu sejít 15. prosince. Karolína Pavlínová, Televize Nova.